pokračujeme dál. Tak poďme na to. Ja to zapíšu. Takže pokračujeme dál. Tak jdeme dál. 10 000 českých korun. No. No dobře, není to Mitsubishi prostě. 10 000 českých korun, pokračujeme dál. Kdo další? Vidíte to sami, musíme používat tyhle písmena, respektive vy musíte používat tyhle písmena, které se nacházejí přesně tady. Takže pojďme dál, nenechme se vyrušovat, není to BMW, není to Mercedes, není to Mitsubishi, jdeme dál. Pokračujeme dál v hodnotě 10 000 českých korun. Já jsem opět navýšila tuhle částku, která je garantovaná a opět čeká jenom na jednoho z vás, na jednoho hráče, takže klidně se ještě jednou posaďte, klidně se to ještě zkontrolujte, napište si ty písmena, udělejte si s tím, jak chcete. Dopravdy, jaký způsob zvolíte, je to jen na vás. Pro mě je důležitá ta finální odpověď, kterou mi sdělíte a která může mít hodnotu 10 000 českých korun. Pokud se spletete, nic se neděje. A víte proč? Protože v naší hře neplatí pravidla jedna a dost. To znamená, že vy tady můžete být po prvýkrát, po druhýkrát, po třetíkrát se můžete zapojit do naší hry. Takže klidně, pokud máte ještě navíc nějakou autoznačku, tak já vás očekávám. Budu tady, pokud nejsou tady poslední minuty, ještě pořád můžete hrát. Takže kdo? 10 000 českých korun. Krásný dobrý den. Komu? Ano, dobrý den. Vy jste zložil telefon. Proč skládáte, když jste tady? To mě mrzí, to mě mrzí. Možná jste měli právě vy tu správnou tu značku. Pokračujeme dál. 10 000 českých korun. Opět. Takže kdo? Kdo z vás? Haló, haló, krásný dobrý den, komu? Pšt. Prosím. Dobrý den, tady rychlá hra, jaká je vaše autoznačka? Renault. Jdeme dál, není to správná autoznačka, pokračujeme dál. Jdeme dál. Kdo z vás bude další hráč? Podívejte se na ty písmena. Podívejte se na ně pořádně, protože přesně z těchto písmen můžete a musíte vlastně vytvořit tu autoznačku. Takže ta správná odpověď se nachází přesně tady v řešení, které ještě nebudu otevírat jenom z jediného důvodu. A to je ten, že my jsme neslyšeli ještě správnou odpověď. Pokud tu odpověď budu slyšet, tak my si určitě porovnáme, abyste viděli, že ta odpověď se doopravdy nacházela v řešení a tomu vítězovi pošleme 10 000. Další hráč, krásný dobrý den komu? Já, Solilová. Dobrý den, jakou autoznačku jste našli? Já jsem našel Citroën. Citroën! Dobrý tip, ale Citroën se opět nenachází v našem řešení. Pokračujeme dál, nic se neděje. Citroën a my si dáme nové kolo, novou šanci a taky 12 000 českých korun. Takže, dámy a pánové, 12 000 českých korun, opět jsem navýšila tuhle částku. Pevně věřím, že pro vás ještě víc motivační a se vám líbí ta částka, jenom je tady jeden malý háček a to je ten, že ta částka ještě pořád tady. Takže neváhejte, zkuste to, snažte se a já vás tady očekávám. Taky se na to pořádně podívejte, z čeho se dá sestavit autoznačka. Krásný dobrý den komu? Haló, haló. Procházka, Lukáš, telefonu. Dobrý den, jakou autoznačku jste našli?
Ano? Poprosím. Pontiac. Pontiac. Pontiac to není, bohužel. Pokračujeme dál. Co ještě? Dobře, ale víte co? Takže, dámy a pánové, 12 000 českých korun. Pokračujeme dál. 15 000 českých korun. Já myslím, že ta částka je už doopravdy motivační. Co teda? Kdo z vás má pro mě odpověď v hodnotě 15 000 českých korun? Pokračujeme dál. Hledáme ještě pořád jednu autoznačku v hodnotě 15 000 českých korun. Takže 909 90 90 90 09 700 969. Ještě pořád máte k dispozici písmena, z kterých můžete sestavit správnou autoznačku. Ty písmena se můžou opakovat a určitě to není Mercedes, není to BMW, Mitsubishi, Renault, Citroen a Pontiac. Takže to jsou všechno odpovědi, které jsme už tady slyšeli. Jsou to odpovědi, které už nechci slyšet, ale byla by jsem moc ráda, kdyby jsem slyšela už správnou odpověď. Takže hledejte, snažte se, protože my se čím dál tím víc blížíme k správné odpovědi. Takže já myslím, že určitě pokud se budete víc snažit, tak to dáte. Určitě to dáte. Vy jste kreativní, myslím si, že nejlepší je na tom to, že tam nemáme celou abecedu. Pokud bychom tam neměli vůbec ty písmena, tak těch autoznaček je spousty. To bychom byli tady hodně, hodně dlouho a myslím si, že nebylo by to profesionální. Takže 17 000 českých korun, to je částka, kterou navyšuji momentálně teď. A tím jsem ještě chtěla říct, že já se vám snažím co nejvíc ulehčit tuhle hru. Takže myslím si, že tím, že jsme tam dali nějaké ty písmena, ne celou abecedu, tak máte to o mnoho víc jednodušený. Takže hledejte, snažte se, zkuste to zkombinovat, spojte nějak ty písmena, nebo myslete na nějakou autoznačku, podívejte se, jestli se ta autoznačka dá sestavit. A pokud ano, tak možná právě je to ta správná autoznačka. Tak to je taková malá rada, kterou můžete využít. A já mám tady hráče, takže krásný dobrý den komu? Dobrý den, tady Lenka. Dobrý den, Lenko. Jaká je vaše odpověď? Honda. Honda. Dobrá odpověď, ale Honda se nenachází taky v našem řešení. Já vám dám 19 000, já navýším tuhle částku, ale my budeme pokračovat dál. Já zapíšu Honda. A jdeme dál, 19 000 českých korun. Tak co dál? Co by to mohlo být? Hledejte BMW, Mercedes, Mitsubishi, Renault, Citroen, Pontiac, Honda. Tak, víte co, já vám chci pomoct trošičku. Takže vám pomůžu takovým stylem, že druhé písmeno je písmeno Takže O. Napište to tam. Já jsem slyšela, že mi říkáte O. Dobře. Tak já jsem slyšela něco jiného z režie, ale nevadí, tak to napíšeme dolů. Druhé písmeno je písmeno A. Tak, vidíte to sami. 19 000 českých korun. Tak, to je navýšená částka, ale 21 000 českých korun bude částka, která je momentálně teď navýšená.
Takže dámy a pánové, druhé písmeno je písmeno A. Co dál? Kdo má pro mě správnou odpověď? Dobře se podívejte, co by to mohlo být. Druhé písmeno je písmeno A. Co by to mohlo být? 21 tisíc českých korun. 21 tisíc českých korun. Tak kdo z vás? Teď je to už o mnoho jednodušší, protože víte, že druhé písmeno je písmeno A. Protože já, když se dívám na tu naši tabuli, tak nenachází se tam ani jedna jediná odpověď, kde máte na druhém místě písmeno A. Takže, co to bude? Co by to mohlo být? Například Ferrari, to taky nemůže být správná odpověď, protože tam nemáme druhé písmeno A. Třeba Kia nebo Fiat, to je taky špatná odpověď, tam taky nemáte písmeno druhé písmeno A. Takže hledejte. Co to ještě může být? 909 90 90 90 0900 700 969. Tak kdo? No, já jsem moc zvědavá. Dvacet jedna tisíc českých korun. To je nádherná částka, je to navýšená částka, je to garantovaná motivační částka, kterou můžete mít právě vy. Takže kdo? Například Kia, Fiat. Tam nejsou písmena, nebo třeba to písmeno A na druhém místě, takže 23 tisíc českých korun. 23 tisíc českých korun. Takže hledejte, co to může být. Kdo z vás? 23 tisíc. To je krásná částka. No. 909 90 90 90 0900 969. Podívejte se ještě jednou na ty písmena. Máme tam písmena, které můžete použít. Jsou to písmena, které se můžou opakovat. Dávejte si pozor určitě na háčky. Dávejte si pozor na čárky. Dávejte si pozor na všechno, protože jenom jedno písmeno vám může změnit celou odpověď. A ta odpověď je pak špatně. Ale vidíte, že druhé písmeno je písmeno A. Máte to tady napsané, takže dávejte si pozor na to. A mám tady hráče. Krásný dobrý den komu? Prosím. Dobrý den, tady rychlá hra. Jaká je vaše autoznačka? Tatra. Tatra. Dobrá odpověď, ale nenachází se v řešení. Ale vidím, že dáváte pozor. Bohužel Tatra se nenachází v mojí obálce, ale nevadí, my pokračujeme dál. No, my jdeme dál. 23 tisíc českých korun je ještě pořád tady. Ale mohli bychom tam dát, já nevím, 25 tisíc českých korun. To by byla ještě víc motivační částka. Takže v každém případě hledejte, snažte se a pojďte si pro vaši výhru, která je 25 tisíc českých korun. Druhé písmeno je písmeno A. Takže která odpověď je správná?
popřemýšlejte a pak mi pojďte sdělit tu odpověď, kterou čekám. 25 tisíc českých korun. Tak do. Tatra to není. Co by to ještě mohlo být? Které ještě, která odpověď, která autoznačka se dá sestavit přesně z těchto písmen a na druhém místě je písmeno A. Pokud ji máte, můžete volat na 909 90 90 90 nebo na 0900 700 969, takže to jsou telefonní čísla. Takže pokud máte odpověď, další odpověď, neváhejte, volejte klidně, nemusíte na nic čekat. Právě naopak, buďte vy ten první, kdo se tady vyjádří s tou odpovědí, jak kdo získá, kdo si odnese 25 tisíc českých korun. Takže já se na vás těším, zkuste to, hledejte, snažte se a pojďte si pro vaši výhru, která je 25 tisíc českých korun. Takže kdo si dneska odnese 25 tisíc českých korun? Kdo to bude? Hledejte. Já jsem moc zvědavá, kdo to dneska bude. A pevně věřím, že někdo z vás určitě. Takže 25 tisíc českých korun. Dámy a pánové, částka, která může být jenom vaše. Pojďme na to. Kdo z vás? Kdo to bude? Chci slyšet jenom jednu jedinou odpověď. Co to ještě může být? 25 tisíc českých korun. A nebo víte co? 27 tisíc českých korun. 27 tisíc českých korun. Někdo další, druhé písmeno A. Hledáme autoznačku v obálce. 909 90 90 90 0900 700 969. Kdo další? Kdo další to bude? Další hráč. 27 tisíc českých korun. Haló, krásný dobrý den, komu? Ano? Kolik je ti let? 55. Pokud nemáte víc než 18 let, nevolejte. Bohužel. Takže nemůžeme přepojit hráče, který nemá víc než 18 let. Takže dámy a pánové, pokračujeme dál. 27 tisíc a čekám dalšího hráče. Takže jenom hráči, kteří mají víc než 18 let, kteří jsou plnoletí, můžou hrát a můžou být tady. Kdo teda? Kdo to bude? 27 tisíc. A víte co? 30 tisíc českých korun. 30 tisíc českých korun. Pojďme na to, dámy a pánové. Nádherná částka, která by to mohla být. 30 tisíc. Hledáme jednu autoznačku, která se nachází v řešení, která se nachází v obálce. Která autoznačka to bude, která autoznačka vám přinese tuhle krásnou garantovanou částku, která je 30 tisíc českých korun. Bude tady nějaká autoznačka nebo ne? Hledejte, čas se nám krátí. 909 90 90 90 0900 700 969. Pojďme na to, dámy a pánové. Čas nám běží, čas se nám krátí. Tak kdo z vás? Hledejte. Najděte autoznačku v obálce, která má na druhém místě písmeno A.
30 tisíc. No, tak vidíte to sami, ta částka je doopravdy motivační, je velice zajímavá. Stačí, abyste se trošičku víc posnažili a stačí, abyste si ty písmena napsali, nějak to sestavili a konečně mi sdělili odpověď v hodnotě 30 tisíc českých korun. 30 tisíc, krásná, krásná částka. Tak kdo z vás? Kdo to bude? Já pořád čekám. Jedno řešení. Tatra to není. Co to teda bude? Co to teda bude? Tatra to není. Tak co ještě? Já myslím, že těch autoznaček, které jsou na druhém místě, na které mají na druhém místě písmeno A a dají se sestavit z těchto těch písmen, těch autoznaček už není hodně. Takže byste si to měli dobře rozmyslet, popřemýšlet a zkusit to. Tak kdo? Kdo to zkusí? Hledejte. Čas nám běží. Běží, běží a já chci tuhle hru, dámy a pánové, vyměnit. Ale pokud budu mít tady vítěze, takže 30 tisíc. Kdo? Kdo z vás? Kdo z vás? 30 tisíc českých korun. Hledáme autoznačku, která se nachází v obálce. 909 90 90 90 0 970 969. Dobře. 33 tisíc, to je moje poslední nabídka. 33 tisíc českých korun. No to vůbec není špatná částka. Takže hledejte, hledejte. 33 tisíc. Co by to ještě mohlo být? Autoznačka v obálce. Druhé písmeno je písmeno A. Ještě máte chviličku času. Já jsem slyšela Tatra, ale to vůbec není špatná odpověď, ale vůbec není správná. Co byste dělali s 33 tisícema? Já si myslím, že určitě někdo z vás má nějaký plán, co udělat s tolika penězma, ale ty peníze jsou ještě tady. Takže já bych byla moc ráda, kdyby jsme někomu z vás za chviličku rozdali tuhle krásnou částku. Takže komu? 33 tisíce. Popřemýšlejte. Popřemýšlejte, hledejte, snažte se. Která odpověď by to mohla být? Autoznačka v obálce. Druhé písmeno, písmeno A. Halo, halo, krásný dobrý den komu? Tady je Milan. Dobrý den, jaká autoznačka může být v obálce? Dacia. Dacia. Dobrý tip, ale není to správná odpověď, bohužel. Pokračujeme dál. Jdeme dál. Další autoznačka. Co ještě? Co ještě? Ještě nějaká jiná odpověď. 33 tisíc českých korun. Druhé písmeno je písmeno A. Když to není Dacia ani Tatra, tak co to ještě může být? Hledejte, hledejte. Jedno řešení, jedna autoznačka, která
která by to mohla být? Chci slyšet jednu odpověď. Pojďme na to. Pojďme na to, protože doopravdy nemáme tolik času. 33 tisíc českých korun. Úžasná částka. A já chci konečně slyšet odpověď. Která to bude? Která je ta odpověď v hodnotě 33 tisíc českých korun? Pojďte mi ji sdělit. Nebojte se. Pojďme na to. Která odpověď má hodnotu 33 tisíc českých korun? Tohle je moje poslední nabídka. Tak pojďte ji využít. Kdo z vás? Kdo z vás to bude? Kdo z vás má pro mě tu odpověď? Hledejte. Jsem si jistá, že to dáte. Jsem si 100% jistá, že mi víte sdělit tu odpověď v hodnotě 33 tisíc. Tak pojďme na to. Co by to mohlo být? BMW, Mercedes, Mitsubishi, Renault, Citroën, Pontiac, Honda. To bylo všechno správně na začátku, protože jsme hledali ještě autoznačku, která neobsahovala písmeno A, takže dalo se to vytvořit. Ale teď už máme konkrétnější pravidla, to znamená, že my hledáme autoznačku, která má na druhém místě písmeno A. 33 tisíc. Takže co? 33 tisíc. Hledejte, snažte se. 909 90 90 90 0 900 700 969. Která autoznačka je správná? 33 tisíc. Tatra, Dacia to nejsou. Co to teda bude? Přemýšlejte. Jedna jediná odpověď. Čas nám doopravdy hodně, hodně běží. Tak se snažte. Co by to teda mohlo být? Která odpověď? Jedna jediná. Jedna jediná odpověď. Dobře, dáme si 2 minuty a za 2 minuty chci mít tady hráče. 3, 2, 1, start. Takže tohle jsou 2 minuty, které máte k dispozici, abyste vytvořili nějakou autoznačku, která má na druhém místě písmeno A. Pojďme na to. To je čas, který běží. To je čas, který máte na to, abyste mi sdělili správnou odpověď. Takže 33 tisíc českých korun, minuta 30, jedna autoznačka. Pojďme na to. 909 90 90 90 0 900 969. Která autoznačka je správná? BMW a tyhle autoznačky, které vidíte na tyhle straně, to nejsou. Tatra, Dacia to taky není, ale mohlo by to být v obálce, ale není to momentálně v obálce, protože hledáme něco jiného, něco jiného. Co ještě by to mohlo být? Která autoznačka? Minuta, 3 vteřiny, minuta, podívejte se na to, to jsou doopravdy poslední vteřiny a vy jste byli tady společně se mnou. Takže pojďme na to. Co dál? Kdo další? Kdo další má pro mě odpověď v hodnotě 33 tisíc českých korun? Nezapomínejte, druhé písmeno je písmeno A. No. A už 30.
20 vteřin. Hledejte, hledejte. 16 vteřin do konce. Tak do 10, 9, 8. Bude tady někdo z vás? 3, 2, 1. Chci slyšet odpověď. Dámy a pánové, 33 tisíc českých korun, pojďme na to. 909 90 90 0 900 900 969. Druhé písmeno, písmeno A. Autoznačka, kterou hledáme, má hodnotu 33 tisíc českých korun. Která to bude? Bude tady konečně hráč? Bude tady konečně vítěz, který má pro mě odpověď v hodnotě 33 tisíc českých korun? Zkuste to. Pojďme na to. Takže co? Co se bude dít? 33 tisíc českých korun. Kde mám vítěze? Kde mám hráče? Zkuste to. 909 90 90 90 nebo 0 900 700 969. To jsou telefonní čísla, na který mi můžete sdělit vaši správnou odpověď. 33 tisíc českých korun je částka, kterou, dámy a pánové, můžete získat. Pojďme na to. Hledejte. Kdo z vás? Kdo by to mohl být? Jeden hráč, jeden vítěz. Pojďme na to, 33 tisíc. Haló, haló, krásný dobrý den. Haló. Dobrý den, tady je rychlá hra. Jaká je vaše autoznačka? Já nevím, Warburg? Warburg, dobrý tip, ale Warburg to bohužel není. Jdeme dál. Dobře, já vám dám první písmeno. Podívejme se na to. Tak, dámy a pánové, tahle autoznačka se začíná na písmeno L a písmeno A. Která autoznačka to bude? Co si myslíte? No, přemýšlejte. Já si taky udělám trošku sestřih těch písmen a zkusím si najít nějakou tu autoznačku, jestli by mi to vyšlo samozřejmě. Co by to mohlo být? Co by to mohlo být? Já jsem moc zvědavá. Jestli mi sdělíte odpověď správnou. 33 tisíc českých korun. 33 tisíc. Já v každém případě chci slyšet vítěze. Takže když budu slyšet špatnou odpověď, taky budu platit. Když budu slyšet správnou odpověď, tak to už budu platit na 100%. Tyž, dámy a pánové, nový tip 1000 českých korun. Správná odpověď 33 tisíc. 33
tisíc českých korun. Úžasná částka, takže dobře si to rozmyslete. Podívejte se na to. Pokud mi dáte odpověď, která se nenachází na tabuli, první písmeno má písmeno L, druhé písmeno má písmeno A, a nenachází se na tabuli, nenachází se v obálce, dá se vytvořit z těchto písmen, získáváte za nový typ 1000 českých korun. Ale pokud budu slyšet odpověď, která se nachází v obálce, máte 33 tisíc českých korun. Krásná částka, výborná částka. Takže pojďme na to, pojďme to hledat, pojďme to kombinovat. Zkuste to, já vám věřím, že to dáte. Já jsem si 100% jistá, že určitě mi sdělíte tu odpověď, že nějak se dopracujeme k správné odpovědi. Ale kdo mi sdělí odpověď v hodnotě 33 tisíc českých korun? Pojďme na to. L a jsou písmena, které musíte použít. To jsou první dva písmena, které se nachází v našem řešení. Teď stačí už jenom doplnit písmena, které tam chybí. Samozřejmě tady máte písmena, z kterých můžete sestavit tohle povolání. Takže určitě si na to dávejte pozor, abyste nepoužívali písmena, které se tam nenacházejí. A v každém případě, já jsem pořád ještě tady. Pokud nevidíte žádné poslední minuty, pokud nevidíte poslední šanci, tak ještě pořád je všechno v pořádku a já chci ještě pořád po vás nějakou tu odpověď, takže hledejte, co by to mohlo být, kdo z vás. 33 tisíc českých korun, 909 90 90 90 nebo 0900 700 969, hledejte. Kdo bude tady v živém vysílání, no určitě pokud ta odpověď se bude začínat na písmeno L, druhé písmeno bude A, určitě bude vítěz minimálně 1000 českých korun. Ale pokud budu slyšet odpověď, která se nachází správné řešení, která se nachází v naší obálce a je správná, tak máte 33 000 českých korun. Takže dobře popřemýšlejte, co by to mohlo být, která odpověď je správná, která odpověď má hodnotu 33 000 a pojďte mi to. A určitě máte dneska i plány, venku je hezky, takže určitě se půjdete někam koupat nebo máte nějaký hezký program, ještě musíme využít to léto, že máme hezky, takže pojďme na to, aby jsme vás zbytečně nezdržovali a hlavně, aby jste měli ještě čas získat nějaké ty peníze, třeba 33 tisíc. Takže kdo? Kdo z vás? Kdo to bude? Halo, halo, krásný dobrý den. Halo, kdo volá? Dobrý den, tady rychlá hra, hledáme autoznačku. Ježíš, pardon, já už jsem mimo. Jakou pardon. Máte pro nás autoznačku? No nemám, jsem už mimo hovor, mimo hry. Tak, děkuji, omlouvám se. Tak to mě mrzí, mohli jste mít minimálně 1000 českých korun za nový typ. Nevadí, pokračujeme dál. Jdeme dál. Nové kolo, nová šance. 33 tisíc. Pojďme na to. Kdo další? Dámy a pánové, kdo další? Kdo to bude? L a. To jsou první dva písmena. To jsou písmena, které musíte použít na to, abyste vytvořili jednu autoznačku, která má hodnotu 33 tisíc českých korun. Pojďme na to. Tak kdo? Čekám. Doufám, že se dočkám. Pevně věřím, že ano. Kdo z vás? Hledejte 33 tisíc českých korun. Co by to ještě mohlo být? Která autoznačka? 33 tisíc českých korun. Poslední, dámy a pánové, úplně poslední moje nabídka. Bohužel. Co to teda může být? Která autoznačka je správná? Která autoznačka má hodnotu 33 tisíc českých korun? Snažte se.
co to může být? Hledejte. Garantovaná částka. Vidíte první písmeno, vidíte druhé písmeno. Co to teda bude? Co to teda bude? No, 33 tisíc nebo tisíc. Snažte se. Snažte se, snažte se. Doopravdy nemáme už hodně času, takže teď máte možnost získat částku 33 tisíc českých korun. Kdo to bude? Doopravdy tohle jsou vaše poslední minuty. Tohle je vaše poslední možnost, jak získat 33 tisíc českých korun, takže nepromarněte tuhle šanci, protože by to byla velká škoda, vaše škoda. A já nechci, abyste zbytečně přišli o šanci získat 33 tisíc českých korun. Takže kdo? Kdo to bude? Kdo získá tuhle krásnou částku? 33 tisíc, ještě pořád. Telefonní číslo 909 90 90 090 900 769. Tak kdo? Kdo to bude? Čekám. Čekám, čekám. 33 tisíc. Já už nemůžu dál čekat, bohužel. Už jsem čekala dlouho, navyšovala jsem vám ty částky. Začínali jsme na částce, velice nízké částce, a teďka jsme se dopracovali k částce 33 tisíc českých korun. Ještě k tomu, pokud byste mi dali odpověď, která se nenachází v řešení, dá se sestavit z těchto písmen. První písmeno je písmeno L, druhé písmeno je písmeno A. Tak máte za nový tip tisíc. Tisíc českých korun, což je úplně skvělá částka. Ale samozřejmě záleží už jenom na vás. Takže kdo? Kdo to bude? Nový typ tisíc, správná odpověď 33 tisíc. Takže kdo z vás má pro mě tu odpověď? Hledejte, hledejte. 33 tisíc českých korun. Takže kdo? Kdo to bude? Chci slyšet jenom jednoho jediného hráče. Který hráč to bude? Jenom jeden jediný. Nový typ tisíc, správná odpověď 33 tisíc českých korun. Hledejte, hledejte. 909 90 90 90 090 900 769. Tak kdo? Hledejte. 33 tisíc. Halo, halo, krásný dobrý den komu? No, já jsem Chárová. Dobrý den. Dobrý den, jaká je vaše autoznačka? Naše autoznačka je Lamborghini. Lamborghini. Lamborghini to není, bohužel. Ale máte 1000 českých korun, já vám gratuluji. Není to Lamborghini, co to je? Přemýšlejte. Dál, jdeme dál. Není to Lamborghini, co to může být? 33 tisíc českých korun. Hledejte, hledejte, už nemáme doopravdy hodně času. Co by to mohlo být? Jedna správná odpověď, která? 1000 českých korun jsme už rozdali, ale ještě jsme nerozdali 33 tisíc českých korun, takže pojďme na to, na co ještě čekáme. Už je ten správný čas, abyste
mi sdělili odpověď v hodnotě 33 tisíc českých korun. Stačí, když se trošičku posnažíte. To je vše, co chci po vás slyšet. Nic složitýho. Dobře, tak já vám dám i třetí písmeno. No, máte tam i písmeno N. Takže, co bude odpověď v hodnotě 33 tisíc českých korun? L a N, to jsou písmena. A hlavně nový typ, 2 tisíc českých korun. A 33 tisíc českých korun vám dám, pokud mi sdělíte správnou odpověď. Teď už víte tři písmena. Pojďte to doplnit. Máme konec vysílání, konec hry. 10 posledních momentů. Poslední šance téhle hry. 33 tisíc českých korun. L a N, to jsou začáteční písmena. Stačí doplnit písmena z těchto písmen, abyste dostali správnou odpověď. A už jenom 8 posledních momentů. Co dál? Poslední šance. 8 posledních momentů. Nový typ 2000. Správná odpověď 33 tisíc. 7 posledních momentů. Tak co se bude dít? Kdo z vás? 6. Někdo další? Je tady někdo další nebo ne? 33 tisíc nebo, dámy a pánové, 2000 českých korun. Jaká bude správná odpověď? Co se bude dít? Posledních 6 momentů. Posledních 5 momentů. Tak hledejte. Už jenom 4. Co ještě? Co ještě to může být? Poslední možnost. Buď 33 tisíc nebo 2 tisíc. Která odpověď je správná? Pojďme na to. Poslední 4 momenty. L a N. Co to bude? 909 90 90 90 0900 900 969. Pojďme na to. 33 tisíc. Nový typ 2 tisíc. Co teda? Co teda? Pojďme na to. Poslední momenty. 4 momenty. Už jenom 3 momenty. Hledejte, hledejte. Čas se nám krátí. Nemáme víc času. Už jenom 2 poslední momenty. Pokud tam bude 0, dámy a pánové, já končím. Pojďme na to. Poslední 2 momenty. Nový typ 2000 českých korun. Správná odpověď. 33 tisíc českých korun. A už jenom poslední moment. Tak kdo? Poslední moment. Kdo teda? 33 tisíc. Pojďme na to. Hledejte. Co může být správná odpověď? Já jsem si 100% jistá, že určitě znáte tu odpověď, nebo minimálně určitě mi víte sdělit. Tak šup, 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 aby jsme toho už mohli vyměnit nebo ukončit hru, vysílání, abyste konečně mohli jít někam ven. Máme hezky, takže 33 tisíc, nový typ 2 tisíc, správná odpověď, 33 tisíc. Co teda? Co to teda bude? Jedna jediná odpověď. Kdo? Pojďme na to. Pojďme na to. Poslední jeden moment. Pokud tam bude nula, já se s váma loučím, ale je to i konec hry. Taky závěr vysílání. My se pak uvidíme zítra, ale dneska, říkám, bych byla moc, moc ráda, kdyby jsme někomu z vás rozdali 33 tisíc českých korun. Jdeme na to. Konec pořadu. Já ještě pořád čekám, ještě pořád si myslím, že to můžete. Můžete nějak najít ještě, že to můžete spojit ty písmena do správného pořadí. Jak jsem říkala, písmena se můžou opakovat. Taky samozřejmě musí to být odpověď v hodnotě 33 tisíc českých korun, takže komu dnes rozdám 33 tisíc? Nový typ 2 tisíc českých korun. Vyberte si. Nemůžu dál čekat. Takže kdo z vás 33 tisíc českých korun?
Já si vemu trošičku takhle už do ruky obálku. Takže jeden moment. Jeden poslední moment. Kdo? L a N. Co ještě? Nový typ 2000. Správná odpověď 33 000. Můžete si vybrat. Já doufám, že jdete na jistotu. Jdete na jistotu? Dobře. Já chci v každém případě rozdat někomu z vás 33 000. 2000 je hezká částka, samozřejmě 2000 potěší každýho z vás. Ale já chci někomu z vás rozdat tuhle navýšenou částku 33 000 českých korun. Pojďme na to, protože tohle jsou už poslední minuty. To znamená, že já vám dám už teď poslední minutu, kterou budu startovat právě teď. Takže minutka běží a to je poslední minuta, kterou máte na to, abyste mi sdělili odpověď v hodnotě 33 000 českých korun. Takže já už víc nebudu čekat, pokud tam bude nula, nebude tady hráč, odcházím. Pokud bude tady hráč a sdělí mi odpověď, buď v hodnotě 2000 českých korun, budu moc ráda, ale budu ještě radši, pokud mu můžu sdělit, že dnes získal částku 33 000 českých korun. Takže pojďme na to, dámy a pánové. Posledních 30 vteřin, hledejte, konec pořadu. 909 90 90 0 900 900 969. 20 vteřin. Už jenom 20 vteřin. Tak kdo? Posledních 10 vteřin. Já čekám posledního hráče dnešní hry, posledního hráče dnešního vysílání. Je tam nula, chci mít hráče, chci mít vítěze. A haló, krásný dobrý den komu? Prosím. Dobrý den, jaká je odpověď, jakou autoznačku hledáme? Lancia? Nebo co ještě jednou? Lancia. Podívejme se na to. Ale máte 2000 českých korun. Landwind je správná odpověď. Já vám gratuluju, 2000 českých korun je taky hezká, krásná částka. Byli jste docela blízko, ale vidíte, dá se to. Měla jsem tady taky i vítěze, ale od dnes je to už ode mě vše. Přeji vám krásný zbytek dne. Vidíme se opět zítra na 9.45. Mějte se hezky a nashledanou.